Perforovaný a polyfluorovaný uhlovodíky jsou pravděpodobně ty nejhorší organické polutanty, které se kdy lidstvo vyrobilo. Říká se jim věční chemikálie, protože se v přírodě vůbec žádným mechanismem nerozkládají. Ve srovnání s DDT jsou a podobnými starými organickými chlorovanými polutanty jsou mnohem horší. Jsou extrémně toxický a v přírodě se neustále kumulují. Ty látky se vyrábějí už od 50. let a už zhruba od roku 2000 víme, že ty látky jsou toxické a nebezpečné.